This should be interesting. Zdravíčky, dobří lidé, vítá vás zpátky BiohazardJoker.cz, a.k.a. i váš oblíbený BioJoker. Máme pondělí 9.10. pokračuju tam, kde jsme minule přestali, 11.39 je, tak snad aspoň jeden půl, 20 až půl hodinový pár, tak si dáme. Uvidíme, teď jsme dostali pana Ivanhoa, jakože dostali, my jsme ho nedostali v skutečnosti, ubralo nám to úplně malinko, takže teď ani nepotřebujeme stoj. Jo, máme teď Crowmanovi a myslím, že já, jak jsem minule předvídal, že už brzo bude konec vlada, tak možná teď bude konec vlada, ale kdo ví, kdo ovdoví, jo, ty se ještě budeš snažit, jo, ty budeš ještě žít, tak pojď, já to nechám na té rádiové stanici, na který to je, who cares anyway, co tam hraje v tom rádiu. Mám fakt ale trošku slumený moment, já s tomu možná zkusím dát jako trošku víc do uší, abych to měl aspoň nějak a šlu na nějaký copyright strajky. Malinko jsem to zvýšila, aspoň malinko tu hudbu. Strejda Vlad, Niko! Co máme sakra za bundu, my máme bundu ve tvaru, vidíte to, tu bundu pod tou, nebo tu mikinu pod tou bundu, jak máme ten tvar tam, to je nová mise, když začínáme novou misi, jak to tam je tohleto, takový znak. I think she's messing around with Vlad. I saw his car parked outside her place the other day. Yeah. You knew? I had suspicions. You fucking knew? What was I going to say? You knew my woman was banging this war dog and you didn't do anything? Tak je to opravdu už hodně, hodně jako imply, hodně už je to jako... hodně naznačený, že se opravdu Mallory... Tamhle někde kurví s Vladem, s tím sokolým penisem, bleh, prasečí hlava. Don't do anything stupid. Wait for me. Niko, wait for me. Your cousin Roman. Já si tu štípnu nějaký nový auto. Gorgonzola. Teď s ním jako Ital najednou. Místo Srba. My jsme vůbec tak Italové, tyhle bratranci. Nothing is stupid as letting that fat swine give it to Mallory. Hey, it happens. We have an open relationship. I do my thing, she does hers. Maybe next time I might watch them at it. Oh. Watch. Pat Harry sweaty back going up and down. Tak musím tvůj nechutný rozhovor přerušit, sorry, jako Romane. Let the big boys have their conversation inside. Get rid of it. Anyway. Я говорю про капусту. Зачем нужно жрать капусту, если есть картошка? To byl joke za všechny prachy, teda, Vlade. Za to vymřeš. Did I summon you? To je jak nějaký kouzelník, ne? Did I summon you by magic spell? Roman is upset. Excuse me. Do you think I give a fuck, peasant? Oh, there he is. Hey, Fatty, I'm so sorry you're so upset. Oh, poor fucking whore. Hey, Vlad, can't we just talk about this? You stay away from Mallory. I must be hearing things. I could have sworn for a minute this ratty little yokel told me what to do. Did you hear? Jo, a řek si mi, právě si mi řek křupané naposled ve svým životě. Pácboh, víš co, nikdy si neber pěsti do přestřelky, nebo nůž do přestřelky. Jo, ty ho stejně nemůžete taky zabít, já myslím, že ani prostřelit kolo nejde. Jo, už tam Roman sedí, že jo, on už je takhle přichystaný, no tak lepší, než aby tam teprve do toho auta dobíhal. Chyť Vlada, vřelé rád, tuhle misi, na to jsem čekal od začátku, no to je paráda tohleto. Na tuhle misi jsem čekal od začátku. GTA 4, moje nejoblíbenější mise, sejmout Vlada, toho gentlemana. Vlad won't come after us when I am chasing him like this?
I have to end it here and now. Shit, I don't like this. Fuck, fuck. Ty, ale to ovládání těch aut opravdu mi nedělá tuhletu misi jednodušší. A zase naskriptovaný nákladák tam vyjede samozřejmě, já myslím, že pojede furt rovně, aby mě tam odříz. Jo, ale on se vám tady blad drží opravdu daleko a ještě ty obrubníky, to je jak v Mafii. Jedete, jedete a najednou obrubníka hop a udělá vám auto kotrmelec. Stihnu dneska aspoň ještě nějaký ty tři mise, doufám, doufám. Tak tato je relativně, ta je relativně hodně jednoduchá a rychlá. Jednoduchá a rychlá, jsou tam samý dobrý věci. Peter Bergshofu na tom stály fronty, co kdybych ho přejel? No já nemůžu, ono je ukázka. Čača. Se mi zdá taky, že se tu ty dialogy jako občas mění, že tu jsou jako aspoň tři variace těch dialogů a že ne vždycky, když to hrajete, tak říkají to samý. Jo, když máš v ruce pistoli, můžeš provést popravu. Jasně, takže teď ho můžu střelit do ksichtu přímo. A to tady nemáte ani na výběr, toho musíte sejmout pana vladyku. Přímo do voka. Vláďo. A takový uspokojení z týhle mise, takový uspokojení. Unbelievable. Well, I guess this is over. What have you done? What does it look like? We're dead. No, he's dead. We're fine. He has powerful friends, serious people. I told you to be calm. You halted and jumped. I am calm. He tried to kill us. He screwed your girlfriend. What do you expect? I give him a massage? Shit! Shit! Dal jsem mu zprávu, přitom tam vyloženě říkal, dát mu masáž, give him a massage. Co jsem měl dělat? Dát mu masáž? Dal jsem mu zprávu. Opravdu, někdy, asi jsem tam měl nechat tu angličtinu, ale český překlad u GTAček, meh. Village. But one of us betrayed the group. A setup. For money. No, teď se trošku rozvětvuje ten Nikův příběh, jakože teď, jo, teď tři utekli, jeden byl z těch tří, to byl Niko, že jo? Další, spoiler alert, byl Florian, a.k.a. jak se jmenuje tady, jak mu říkají. Ty, já už si to nepamatuju, a to jsem tu hrál relativně nedávno. A má takový díl, stal se z něj teplo už prostě. To je nejlepší, byli jste voják, zabijeli jste lidi, přijeli jste do USA a stane se z vás teplouš. Sakra, tyhle ty výlevový mise, to možná dám dneska jenom dvě? Dvě mise do toho videa, nebo co? Při takovýchhle dlouhých ukázkách výlevových, citové výlevy. Shit. Ty vědí, ta voda je, oni ho chtěli odtáhnout do vody a teď se Roman posedal, protože tam jedou policajti a nepomohl mu prostě dva metry neho odtáhnout. So long, Vlady. Pane Vladyko, naschledanou, nebo spíš s Bohem. Tak, a my špacírujeme, ano, chci to uložit. A my špacírujeme zase zpátky, co to je za lednici? Co to je tady za překážku? Proč to tu jako je, tohle to úplně random postavený, vpěněný do betonu. Nevadí. Tady máme, a máme, tu máme přestavený naše starý, staronový auto. Dokonce i anténu má. To už je luxus dneska, nebo v té době, GTA 4, anténa na autě, to už si byl lovatý. Co tam máme, vibe, necháme tam vibe, nějaký ty vibe si dáme do sebe. No, teď my musíme počkat na nějakou zprávu od Romana, nebo Michaila Faustina, nebo od whoever, od kohokoliv.
Tak já jedu směrem za panem Romanem. Roman. Za panem Římanem jedu. Bum. To řízení v GTA 4 se není úplně nejlepší jako ze všech GTAček, to ne. Co bych dal, kdyby tu bylo jakoby simulátorový řízení po vzoru Drivera 3. Driver 3 měl opravdu jako dobrý drivování. Ne střílení, ale řízení, jo. Jo, teď už se schovávám nějakým tom kontíku, ne, myslím. Teď ani nevím, kam mám jet. Uhni ty joggery, já jedu zachránit bráchance. Roman. Jo, já jsem vyjel, já myslím, že on je to pod mostem tady. A nevadí, zase stejně tam takhle zajedeme někudy. Uhni, poluční umělče. To byl policajt, ani mu nic jako nebylo divný, že jsem na někoho srazil. Jo, teď si tu jdeme na jednu scénku. Pamětihodnou v GTA 4. Roman. Psst, Nico. Roman, what are you doing in the dumpster, man? No to je teď jeho nový domov. Tam se furt jiskří ta, ten sloup, ne, který jsem srazil. Everything was fine, and then you show up, and now we're dead. Because Felsten is a psychopath. He's going to kill us, because we killed Vlad. Vlad was his man. That's how it works. You kill their guy, they kill you! Roman, get out of there, man. Vypadni od Tama. To překladali určitě nějaký Moraváci. Ty taky říkají Stama, ne, a od Tama. A taky Tudima, ne, jak tam říkali nějaký ty ukázce v minulým partu. Nechcu, to je zase, to je to samý prostě. Tuky-tuk. Tak vyjel ven, ne? Skurvenej démon. Fitz, bitch slap. We had to gag him to stop the screaming. You shouldn't have brought them here, Andrei. Why not? Má dobrý Glasgow smile, jak Joker. And the boss is not happy. Oh no, shit my pants. Not yet, but you will. Who are you working for? My cousin, Roman. Don't be an idiot. That's not good enough. I'm gonna saw off your fucking arm. Speak! Okay, okay. Your dad likes it off the ass. What do you want me to say, huh? Niko je takový jokar, že jo, a teď nám dal pěstí pomocí pily. Very funny. Do you think you're so smart? No! I'm tied up in the basement a long way from home, but some ape threatens me with a hacksaw. So no, I'm not that smart. Shut the fuck up! My fucking wife is watching television! A víte, kdo tohodle dabuje? Michaela Faustina? Schválně si to poznáte, já vám to potom na konci ukázky řeknu, pokud na to nezapomenu. I was finding out who he is. And? Who is he? He is his cousin. You were about to cut up some guy in my house. Může vám být jako ten jeho hlas docela povědomý. Where did you find this idiot? He was a friend of your sergeant when we were in Vladivostok. He's an imbecile. So, Nico Bellic, you think it's okay to kill my employees? If he is an asshole, yes. Pazbuch. I agree. Asshole, look at me like I'm a piece of shit. Bože můj. Now listen, Bože můj. You are very lucky Vlad was an idiot. The only reason I keep him around is because I fucked his sister. Look at me. To je logic, ne? Prostě jediný důvod, proč jsem ho trpěl, je protože jsem mu znásilnil sestru. GTA logic. And we found a buyer for the TVs. Yes, a buyer. But you got to get them for us so we can make the sale. Jo, teď jdeme pro ty telky, budeme v těch dodávkách, jasný. No, 53, doufám, že stihnu ještě jednu misi navíc po tomhle. STFU, Romane. Já nevím, jestli to většinou lidi umlčí, když je střelíte do nohy, to asi ne. Listen.
We'll take care of your cousin, but you better get a police car. And then you call me. Roman. Roman. Go, go, go. I'll take care of him. Fuck! Bro, Niko, prostě rage mod. Bro. Tak, najdi policejní auto. Ono naštěstí tohle je skriptovaný, že tady přijede jeden policajt a půjde se tady kouknout do nějakého blízkého baráku, takže si tu jenom počkáme na fízla. A pro jistotu schovám nůž ještě, že máme brokovnici. Schovám prostě pistoli. A víte, kdo dabuje tam toho Michaela Faustina? To byste prostě neuhodli, ale jako ten hlas je vám povědomý. Je to, dámy a páni, Karel Roden. Ano, v skutečnosti Karel Roden propůjčil svůj hlas Michailovi Faustinovi. I když jako, není to úplně jako jedna z největších postav tady v té hře, ale přesto je jako, má tady nějaký jakoby impact, jak se tomu řekne česky, já už jsem zapomněl český ekvivalent impact, má to jakoby nějaký dopad, jo, opravdu tahle postava Michaela Faustina. Ale je to prostě úplně neuvěřitelný, ne, jako prostě Čech a najednou tady Karel Roden prostě dabuje někoho v GTAčku. To bych taky se prostě střihnul, ne, jako kdyby mi dali jako nabídku, že jo, ať by to byla sebe menší postava, jako jak jsme, jak bylo ten projekt na to GTA Vice City, na ten dubbing český, zastav dodávku. To, jo, takhle. No to nechci tohle, to jsem udělal špatně, ale jak jsme dělali, nebo jak probíhal ten dubbing český na tu GTA Vice City, tak se to zase nějak jako nedodělalo, už jich bylo několik a tenhle saky zase nedodělal nějak, nebo je to prostě nějak u ledu, ale tam jsem taky se pokoušel dubovat jednoho toho BJ Smitha, že jo. Byla to prostě jako taková minoritní postava, ale já jsem si rád prostě střihnul tu daberskou roli. Tak prostě víte co, jo, kdyby vám někdo zavolal, že jo, pojď si střihnout tady jednu roli jako GTA postava, že jo, pojď ji nadabovat, prosím tě. Tak já bych prostě úplně se zvedl ze židle, že jo, a letěl bych tamhle, vole, do New Yorku. To asi ne, protože jako tam ne, protože jako nemám až tolik prachu na letenku, ale jako kdyby mi to zaplatili, že jo, tak proč ne? No to by stejně musela být opravdu taková čest, že jo. Možná ne pro Rodena, ale já už zase nemám aktivovanou, protože Roden je normální herec, že jo, takže on jako dělá dubbing, jako, takže tam to není až tak divný, že jo, ale tak, takový peasant jako já, kdyby dostal nabídku dubovat někoho v GTAčku, s mým hlasem by musel být opravdu nějaký vexlak, že jo, takhle na ulici, že jo, a najednou bych měl hlášku, dej mi nějaký drogy, brácho. No jasně, takže je to ta poslední dodávka jako vždycky. Ale je to tu myslím random, jako můžete na ní narazit třeba už jako na druhou, nebo možná i na první, já nevím. Tak, všichni uhněte, jede Polda. Kam mám teď jet? Kolik pak máme? 57, ne, stihnu ještě jednu misi, já dost pochybuju. Takže teď jedu doprava, protože on je tady, když pojedu dolů, tak se tam k němu nedostanu. Tak, uhněte, policie, mezinárodní případ jdu řešit, nebo... whatever. Je prostě jaký taková úplně random shit mise, ne? Máte získat pro pana Faustina televize. Pro nějakého drogového barona, nebo co on vlastně je. No je to nějaký gangsta, ne? Takže překupník televizí. No tak lidi, to už vím, že to je ta dodávka, lidi, je to poslední, tyve, tak co, jako? Já si připravím rovnou, no tak už ne. Come out and don't try nothing. You're making a mistake. We're paying protection money to Kenny Petrovic. Show me the bag. You carrying TVs? This is a big screw up. I ain't losing this. Can you believe this shit? You don't shoot me, fool. Jsi někam schoval tenhle ten? Jo, on tam na mě míří pistolí a tak jakhle jde. Aha, jo, tak to jo, já myslím, že mě sejme a on byl vlevo ode mě, ale nechtěl mě zabít, ne, jenom prostě na mě mířil a dokud jsem nenastoupil do té dodávky. Tam zase sebevražedný chodci tam vlezou do vozovky, to je jak v mafii tohleto, nebo v jakýmkoliv jiným GTAčku, že jo, hodíš rybičku prostě do vozovky a budeš doufat, že tě nikdo nepřejede. To je nejlepší, uhybat tím směrem, kudy jede auto. Efekt, jelení efekt prostě, jít přímo do světel rozjetýho auta. Dálkový světla a jelen, to se moc nemíchá k sobě. Tak, tady zavezu zpátky telky a ještě jednu misi bych mohl dát tady pro pana Karla Rodena. Člověk ještě za jízdy, ne, vystoupil. Niko, ty jsi kaskadér.
Tak, Faustin, máme novýho kamaráda. Hele, já tu mám, já si asi za ním rovnou zajedu. Doufám, že mi teď zavolá, nebo něco. Jo, Dimitri. Jo, Dimitri Raskalov, to je pořádný Raskal. How's Roman? He's okay. A little scarred, but okay. You did good. Mikhail needs someone like you. Stop by and see him sometime. Tak za ním zajdem rovnou, ne? Už můžem? Už se nám aktivoval pan Mikhail Faustin? Ne? Tak musíme chvilku počkat. No já si tu zatím budu takhle zdržovat taxíka, abych měl rovnou do čeho nasednout. No výborně, Roman. Roman, are you all right? Up in the doctor's office that was dirtier than the basement we were nearly tortured in. I'm great. You sound calm, actually. That Dimitri guy gave me some painkillers. I'm kind of out of it. If you're near a shop, can you pick up some adult diapers for me? See you later, Nico. Tak, jedeme za panem Faustinem. Tady sice je zákazník, ale já ho odsud vytlačím z toho auta. Jednoduše. Vypadni, lady. Nedáš mi číslo? Asi ne, co? Tak jedem. Jeden, pane taxikářský stereotype. Máš ochranu? Já si nedělám srandu, to je opravdu název téhle mise, máš ochranu? Hej, Niko. Hej, Dimitri, ty zmrde. Tebe na konci hry sejmu, možná. Co dělá Faustin na záchodě? No přece seká dobrotu. Because it clouds your judgment. Not now, it's not the time. My judgment. Zase si vychutejte jak pana Karla Rodena. I'm a fool. Drunken fool. Nico's here. We're going to go take care of that guy. I take it you won't be joining us? Make him suffer. People forget pain so quickly. You need to calm down with that stuff. Calm? Why? So I can be like you, Mr. Barbiturate? Always so fucked up on painkillers, you don't give a shit. You need to calm down. Where would we be now if I was calm like you? Let me guess. In a prison camp in Siberia, or selling hash to tourists in Red Square, or still in the Navy. Which is it today? Be careful, Dimitri. Be fucking careful. You be careful. You're getting crazy. That's the way it works. I am angry. You are calm. I scare you reason. It works. Yes, but you've angered the wrong people. Too many bodies, too much attention will be dealt with if we don't start playing by the rules. I've angered people. Me? Not we. Strange. Strange. Hello there, stranger. Sakra, ty to prodlužou ty ukázky jako extrémně a já se budu přeskakovat. Hej, to bych vám neudělal, dobří lidé, pěkně si vychutnejte ukázky v GTA 4, když do nich zrovna nebudu kecat. Má jako pěkný carry, takhle na tom, na té dlani. To musí docela bolet, ne, jako nechat si dělat carry do dlaně. To musí být takový zvláštní pocit, jako to musí šimrat a zároveň bolet. To musí být hodně divný pocit. Carryovat si dlaň. Get out of my sight! Or I fucking kill you! I'm not saying don't run things your way. I'm saying be calm. Here. Take a couple of these. Pan Barbiturát. Boom. I said get out of my sight! To byla taková trošku GTA logika, tahle ukázka. Zavez Dimitriho do sex shopu. A to, co? Počkej, kde to je, to daleko?
No, ani ne, tam dojedeme, cajk, tady asi ani stejně tágu nechytneme nikdy. We're going to ignore what Mikhail said and try not to kill them. Taking a bite of this pie would be very profitable for our operation. I got no problem with sparing some lives. No, it's Mikhail that has that issue. Can't keep his finger off of the triggers. Wasn't always like this, though. Things got to him. I hope it don't get to me. Jako Dimitri se tu zdá jako hodně fajn, jako v pohodě postava, ale zdání klame, jo? Jako... Uvidíte, dobří lidé. Jestli znáte příběh, tak jako víte, o čem mluvím, jestli ne, tak uvidíte, jak to zdání moc klame. Já si připravím rovnou kvér, abych tady někomu ustřelil koleno. Where's your boss? What do you mean? He's in the back? No, he's better not be filming. No, they're just having a meeting, I swear. Get out of the way. Fuck. You see? They don't make them like that no more. That's a vintage bush. If it wasn't for that, I'd say this weren't worth transferring to DVD. Hey, Joseph, you think you can expand your business interests, make these pornos and sell them, and we won't know about it, huh? We was just waiting till the books was closed at the end of the financial year. Then we was... To je prostě jako úplně divný individua, ne? Tam natáčí porno jako tyhle tři spolu. Díky, dal jsi mi nějaký extra náboje navíc, koukám. We ain't making that much cash. Listen, big guy, you got a great look going on, real strong. We can put you in one of our films. Shoot this scumbag. Boom. Jako by se stalo, pane Dimitri. Máte tu v skutečnosti pěkný doupě, že jo, tamhle máte vzadu nějaký Rocky Balboa, či co to je? Co to je tam? Robomower? Robosekačka, ježišmarja. Hookers, nebo co to je? Honkers? A pěkné ženštiny, to ano. Jdeme pryč, možná bychom mohli postřílet beztrestně, ale já nejsem takový jak psychopat, pokud nemusím, tak radši ne. No jo, tak jdeme zpátky. Jdeme do uličky, sakra, zase do nějaký temný uličky, jo? S tebou, Dimitri, je to vždycky prostě nějaká temná ulička, nějaký sex shop, temná ulička. Co to tamhle je na zemi, co to je? Vidíte to? Jsou dveře moje, nebo co? Jo, to jsou asi moje dveře, někdo mi je urazil, nějaký hulvát, ani mi tu nenechal prostě vizitku, ne, abych jsme se mohli vyrovnat po jako pojišťovně. A to už je trošku dál, ale stejně si nevemem tágo, pěkně pojedem po svých. To jo, to budou potom mise, které budeme muset překonávat třeba z jednoho ostrova na třetí a to bude vyžadovat pozornost tága. A to zrovna žádný nepojede, že jo. Jsme si vybrali docela terénní auto, ne, tady. Přeskakujem tady. Bum. Ty vole, viděli jste, jak mu odlítla ta čelenka? To si musím tohleto, no jenže já potom nepochopím, jako k čemu už to bylo, že jo, ale jak mu tam odlítla jako ta čelenka přes tu kameru, ne, mojí? Viděli jste to? Je, musí být takhle zdlouhavý ta mise, jenom abych tady koupil nějaký SMGčko, či co. Jo, děkuju, že mi ukazujete, že je v Americe nějaká prodejna zbraní. Jasný, co můžu tady odkládat na pozdějc, nebo co? Co můžeš koupit dnes, neodkládej na pozdějc? Jo, zobraz pouze model, brzy zkontroluj, no jasný, teď mi ještě neprodá tam tu M4, tak si koupíme tady SMGčko. Enter pro koupení 1200. A když koupíme náboje, tak, kašlu na náboje. Už chci být pryč z tohohle toho obchodu. Poukilim. Jedeme zpátku k panu... jsem se tady zase zaciklil trošku, můj mozek. Jedeme zpátky k Mikhailu, a.k.a. panu Karlu Rodenovi. Zkrátka je jak svíň tohle. I guess that is why we need your help. Remind that
Maybe then he will not try to kill me. No, teď jsme si možná mohli někde stopnout Tágo, no, ale když už jedu, tak to bude delší. Tady sice nějaký, ne, to není Tágo, já myslím, že to je Tágo. Tady je to takový úplně, zastav, ty, ještě ty brzdy neutěchá, prostě v Liberty City žádnému auto nefungují brzdy. Tady je sice jako nějaká celní zpráva, ale my tady normálně můžeme projet, nevím, proč to tam je. To je, kdyby jsme vyjížděli do jiného státu, ne, tady, jak tam je prostě policajt na celnici. OK, já tuhle misi ukončím. Ty bude 12.09, už zase trošku přešvihávám a do půl hodiny až tuhle. Jak jsi to radši dědek rozmyslel a jde pryč, ne? OK. Tady to utnu, dobří lidé. Tady ještě jedný paní, tady znechutím kávu. Pusto. Jak to, že to z toho nechceš pustit to kafe? Tak. Nic se nestalo, ne, paní, zvedněte se a vypadněte zase. Akorát to kafe už si nezvednete. Ale jak vůbec nereaguje, ne, na to? Hele, Little Jacob, můžeme zajít k malému Jacobovi, no ale to už, jak říkám, to už bude příště. Pokud se vám part z GTA 4 další líbil, dávejte lajky, pište komenty, pokud se vám líbí tvorba, dejte odběr. A koukám, že už mi vypla kamera, paráda, to už je jako hodina natáčení a ona mi vypne kamera, to už jsem někdy říkal ve Vietkongu, že už ty kamery, ty baterie nejsou to, co bývaly. No a prostě příště se zase uvidíme u GTA 4 nebo u jiný hry. Zatím tedy čus. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím. Jsem Rudy Giuliani, dělejte, co vám poroučím.